Čau, zdraví vás Marťas u nového videa. Jelikož mám svůj snowboard už asi tak 12 let starý, tak jsem si říkal, že by bylo fajn vybrat si nějakou novou věc a k tomu mi dopomůže tady Dave. Čus Marťas. Jdem se teďka mrknout na to, jak to funguje, když si chcete vybrat nový snowboardový komplet. Takže co bude vlastně první věc, co potřebujeme k tomu, abych si vybral vlastně svůj nový celý snowboardový komplet? Takže určitě první věcí jsou boty, jo? Boty musíme vyzkoušet, aby ti seděly, takže první věc boty. OK, pecka, jdeme na boty. Co se týká bot vlastně, tam je na výběr jako hlavně tvrdost těch bot, to znamená máme nějaký měkký boty, nějaký středně tvrdý boty a v neposlední řadě nějaký tvrdý boty. Takže co se týká měkký boty, to je takhle nějak, jakmile tu botu jsi schopný takhle zmáčknout, tak je prostě měkká. To znamená, že ta bota je určená jakoby hlavně začátečníkům, lidem, kteří prostě nejezdí tak rychle a nepotřebují úplně tak rychle přenášet tu váhu. Takže měkká bota. A pak tady máme středně tvrdou botu, která je vlastně trošku tuší, už má jakoby lepší způsob toho utahování, to znamená přední utahuje jakoby komplet tu botu ze předu a vlastně boční, který pak utahuje jakoby ten kotník a tu patu. Ještě jako poslední máme tvrdý boty, které jsou určený teda hlavně na jízdu. Jsou trošku jako víc vylepšený, dejme tomu, mají vlastně plastový jazyk, což je u těchto bot velká výhoda, protože vlastně neměknou. Vždycky ta bota, když je jako měkká nebo středně tvrdá, tak vlivem toho tepla, který vytváříš v té botě, anebo prostě tím ježděním a obecně tím pohybem, tak ty boty prostě měknou rok od roku. Takže je určitě dobrý mít na nich, když jezdíš teda, ten plastový jazyk, aby ti prostě nevyměkly. Jinak tady je pak trošku víc zase propracovaný ten boa systém, takže máš ho dvouzónovej tady konkrétně u téhle boty. Boční vlastně utahuje patu a zároveň jako ten nar. A přední vlastně utahuje jenom jakoby tu holeň. Co je dobrý u těchto bot s tím boa systémem, že vlastně je na to doživotní záruka. Takže jako funguje to poměrně dobře, že i po 10 letech my jsme schopni ti to lanko jako vyměnit. Takže jelikož chci být frajer a nechci se vůbec zabývat skaníčkama, tak ta střední tvrdost bude pro mě nejlepší vlastně tato bota. Určitě souhlasím s tebou vlastně. To je asi bota, kterou bych ti jako doporučil nejvhodněji, když jsi takový v tom středu, chvíli snowpark, chvíli sezdovka, tak je to taková ideální varianta z mýho pohledu. Co se týká kaníček, já ze svýho, můj názor je takový, že ty kaníčky nedoporučuji z toho důvodu, že si to jako dobře nesepneš nebo nestáhneš, prostě speciálně třeba holky, jako ty jsou úplně v koncích, jako když si mají utáhnout nár, že jo, znám to od svojí paní. Takže to bylo většině utáhni mi to, takže to boa je jako výborný. Utáhni mi to. Jsem ty boty. No a koukám, že tady vlastně i taky ta Michelin formule, kterou já znám vlastně od Etnisu, tady Jocelyn model. A jak je to tady u tý snowboardový boty? Přesně tak, je to jako stejný, je tam taky ten Michelin, akorát na tom snowboardu to trošku funguje jako, dejme, dá se říct jako lépe, protože vlastně zase můj názor je takový, že nepotřebuješ takový ty klasický gumový stompery, který prostě ti tu botu většinou jako držej, když jí máš mimo to vázání. Takže krásně ta podrážka se dá říct, že simuluje ten stompet a tím pádem ta bota neklouže na tom prkně. Jasně, stompet je takový to gumový určitě. Taková ta gumová věc. Si dáváš do prostřed, aby ti neklouzala noha, když seš třeba přesně tak na pomně. Funguje s velikostma. Pokud já mám třeba normálně na skateu jezdím většinou o půlku číslo menší boty, to znamená, že na chození já mám desítky. Jak to je se snowboardovými botama? Jsou to stejná velikost nebo si mám vzít o půlku větší kvůli ponožkám? Na rovinu si troufnu říct, že to je jako individuální, z toho důvodu, že vlastně ta bota nejlépe, co můžeš udělat, tak přijít a prostě si to vyzkoušet, chvíli v nich pobejt a pak zjistíš, jako jestli je to vlastně pro tebe vhodný nebo ne. Takže většinou, ale třeba z 80% to bývá tak, že to je o číslo víc než teniska. A je to vlastně kvůli té ponožce, která je tvrdší, nebo jak, jezdí se ještě vlastně vůbec tlustý ponožky, nebo už se jezdí normální ponožky? Tak vlivem těch jako lepších materiálů, který jako přicházejí na ten trh, ať to je prostě merino vlna, nebo je to nějaký bambus, nebo víc jako technických materiálů, tak už ty ponožky nejsou tak huňatý, takže stačí jako klasická ponožka, ta bota je dobře zateplená, má tepelnou vložku hezkou, takže jako do té boty nejde zima a naopak ti neutíká to teplo ven. OK, takže já bych si na tom případě zkusil 44 rovnou. Není problém. Čapli jsme botu pro Martina a jdeme zkoušet. A jaký je to teda model? Je to model Lasso od firmy Ride. Takže jako Lasso. Lasso, přesně, jako si zkusit. Když už otevíráš tu levou, tak já vyzkouším tu levou. Já jsem si kvůli tobě schválně vzal dneska hezký ponožky. Jsem věděl, že budeme natáčet tohle video. Ty krásno. Tak, první co je, botu bobuješ.
A chci teda zmínit to, že Ride má vlastně unikátní způsob utahování ty vnitřní boty. Utáhneš tu botu, tady je jezdec, kterým si jdeš dolů a ta bota má takovej vlastně zobáček, který funguje na to, aby si tam toho jezdce takhle od spoda cvaknul. Cvakne to, bota je utažená, dáváš mezi jazyk a teď už to přenechám tobě, Martine, a můžeš utahovat první boční. Takže stačí tady jenom zamáčknout a točíš. Přesně tak. Točíme. A tohle kolečko v případě této boty nám hezky stahuje jazyk směrem na tu holeň, aby ta bota byla co nejvíc jako utemněná. A zároveň zatahuje jako kotník nebo patu, aby se nevyzouvala ta bota. To cítím, to je super. To je ve finále jedna z nejdůležitějších věcí kvůli vlastně citu na to prkno, aby si byl schopný to prkno zvednout tou patou a nevyzouvala se ti ta bota. Protože častokrát slýchám, že někdo jezdí v měkkých botech a buď se mu ta bota jako vyzouvá, anebo prostě dává do toho strašně moc té síly a samozřejmě z toho pak bolej nohy, takže jako určitě tvrdá bota, velká výhoda při té jízdě na tom svahu. Jo, takže zase zacvaknu zacvakneš, a jedu kolečko. Přesně tak. Jediný co, tak je lepší vždycky si přitáhnout ten jazyk na tu voleň a dotahuje. To jsem vždycky chtěl, protože nepotřebuješ absolutně žádný kaničky a nemusíš tam zimně se s ničím tam. Přesně tak, je to strašně pohodlná věc. Jediný, co bych ještě doplnil, tak vlastně, když už se ti zdá, že ta bota je na max jako utáhla, tak zapružíš do toho, ta bota se povytáhne, ty lanka se utáhnou správně a pak ti jde ještě kroutit o dvě, o tři po otočení. A stále je to pohodlné. Co se týká velikosti té boty, takovej jako hlavní aspekt k tomu poznat tu správnou velikost je takový, že když stojíš rovně, měl by si vždycky cítit tu špičku, ale tak jako lízat tu špičku, ne, abys tam měl skroucený prsty. A pak když se teda pokrčím, tak samozřejmě tu špičku. Tak, pak když se pokrčíš a dáš si ten snowboardový stand, tak jak jako jezdíme všichni, tak by si neměl tu špičku cítit, jo, a takhle poznáš vlastně velikost tvojí boty. Teď už to bude na ostro. Tam vesce. Na mnou. Pravý vnitřek. Ten pojedem. Zacvaknem. Takže nejdřív teda děláme nejdřív boku, naplácnout, utáhnout. Jo, a vlastně důležitý je, aby ti ta, no, nebo ta bota na té noze byla pohodlná. Jo? Nikdy se nesmí stát to, že tě prostě bude tlačit, nebo ti to bude nepříjemný. Co se týká snowboardingu, tak nejdůležitější součást toho je vždycky bota. Jo, to znamená, že ta bota musí být tak pohodlná, aby si v tom zvládl vydržet celý den na sezdovce. No a v této fázi já většinou těm lidem jako ty boty na sobě jako nechávám, aby se v tom prošli, třeba 10-15 minut v tom byli, aby ta noha si jako zvykla v tom a po případě řekli ty dotyční, jestli je to pohodlný nebo ne. No jinak co se týká té vnitřní vložky, tak ta bota je dobře dělaná z paměťový pěny. Takže to znamená, že trvá tak den cca nebo dva, než se ta bota vytvaruje. Mělo by to krásně ti padnout na tu nohu. Samozřejmě ta paměťová pěna si pak pamatuje tvar té tvý nohy a krásně to bude jenom pohodlný pro tebe. Takže teď tady budu 4 hodiny chodit dokola na koberci. Tam teda strašný vedro, ale... Přesně, je to strašný vedro, asi jsem tam košili, protože už je fakt teplo. A jdem si podívat to vázání. OK. Vázání. Absolutně zase netuším, jaký vázání je nejlepší pro vlastně ten můj styl ježdění, jelikož boty už teda máme a jsou docela i pohodlný, nebo ne docela, jsou dost pohodlný. Absolutně jsem teda nečekal, že se ta technologie tak posunula. A jak to vypadá teda s vázání? Tak v první řadě bych řekl to, že vlastně u těch vázání je to, nebo dává se to tak, že by si neměl šetřit na těch botách, neměl by šetřit na prkně a vázání je právě ta část, kde se jako ušetřit relativně dá. To znamená, ty vázání se dělají v různých materiálových provedeních, kov, plast nebo kombinace plastů a kovů. Mluvili jsme se o snowparku, tudíž jako vybíráme komponenty do snowparku, které jsou také jako vhodné do snowparku a zároveň lízneme trošku sjezdovku. To znamená, já jsem pro tohle rodeo, který je teda středně tvrdý, dejme tomu, má ale měkkou tu patku kvůli té obratnosti v tom snowparku. Velkou výhodu u toho rajdu je, že jako u snowparkových vázání se to děje často, že urazíš většinou ráčnu nebo nějaký ten strep a tak dále. Ride ten vlastně ti zařídí to, že máš jako ne doživotní záruku, ale záruku po dobu, co se ty vázání vyrábějí. A to může být klidně 5 let v případě toho rodea. A vlastně my jsme schopni ti vyměnit jakýkoliv náhradní díl po celou tu dobu těch 5 let. Takže určitě doporučuji Ride a co se týká rodea, perfektní volba do snowparku. Takže když se tady podívám vlastně na tyhle ty dvě vázání s tou barevností, řeší se i nějaká, jakoby, nějaký trendy? Je to na vkusu každýho samozřejmě, většinou ty vázání se jako prodávají v různých barevných kombinacích. To znamená v případě rodea je to černobílý vázání s celou jako bílou patkou.
případě Revoltu, ten tady ještě máme, tak ten je pak takhle jako rozdílnej od toho, no, že má bílou ruku. Ale mně se líbí ten design vlastně tady vzadu, což já jsem na ty designové věci, takže bych asi zvolil tuhle variantu. Proč ne? Jako proč ne? Super varianta. Máme vázání a teď jdem konečně se podělat na ten snowboard. To se těším celou dobu, protože to je věc, která mi v hlavě leží už fakt dlouho. A vím, že snowboarding se hrozně posunul, jak tvarama, tak i vlastně celkově těma schopnostma, co to dokáže, tou technologií, tak se jdeme na to podívat. Jelikož já mám freeridový prkno, starý teda, jak se ta technologie změnila už teďka vlastně u těch freeridových prken? Martin se ptal na freeridový prkno, takový krásný jeden zástupce je tadyhle, je to zase od firmy Ride Snowboard, je to vlastně pro model Jacka Blauvelta, který vlastně jezdí jakoby backcountry, skáče hodně do toho prašanu, takže to prkno by mělo být jakový tvrdší a zároveň krásně jako plout v tom prašanu. Má hezky vykrojený kvadratický kružnice, z toho důvodu dělá krásný jako krátký oblouky v tom freeridu, což je vlastně to, co potřebuje. OK, tak to jedový prkno asi teďka momentálně řešit nebudu, jelikož toho sněhu všude není zase tolik, takže bych se spíš posunul zase do nějaký jako víc freestylovější kategorie. OK. Tak, co se týká těch freestylů, jsou takový dvě různé varianty těch freestylů. Buď je to freestyle, který je tvrdý, který spíše jako situovaný na ty větší kikry, na ty větší skoky, aby ten dopad byl pro tebe co nejjednodušší, aby to prkno krásně absorbovalo tu celou sílu, kterou do toho posíláš. OK, a řeší se jí třeba nějaká vlastně pružnost toho prkna? Já vím, že vždycky všude všichni stojí a dělají tam slapu tam do toho a tak. Řeší se to hned na začátku výběru toho snowboardu z toho důvodu, že když to prkno bude hodně měkký a bude v těch bobloukách jako kmitat, tak ti spíš ustřelí a budeš sedět na zadku, než na tvrdým prkně, ze kterým krásně projedeš ten boblouk, krásně v tom zářezu vydrží a nic ti neustřelí. Takže měl jako určitě na jízdu nebo na agresivnější jízdu bys měl mít prkno tvrdý. No, pojďme se posunout ještě teda dál trošku. Máme tady ještě tu druhou variantu těch freestylů, která je poměká. To je právě přesně třeba King od Ride Snowboard zase. Je to prkno, který je vhodný do toho snowparku, ale nejenom na ty skoky, ale spíš jako na zábradlí, na jibování, na takový ty zábavné věci, které prostě v tom snowparku skejťáci dělají. Tak jsme se konečně dostali k tomu, co jsem potřeboval. Raily, zítky a dávat si hrozně. Ne. OK, takže teda když se ještě vyzkouším, jo, tohle už je teda pružnější. Přesně tak, to prkno vždycky do toho parku by mělo být pružnější, píš bych řekl ze svého úhlu pohledu, že by mělo být kratší, aby bylo obratnější, takže co se týká Martina, tohle je hodně krátký. Takže teda dílka toho prkna vždycky dřív se říkalo, že to musí být po bradu. Mm. Takže tohle je ještě v pohodě. To je takové jako mýtus především z minulosti. Je to hodně individuální, jo, takže to si myslí všichni lidi, že ten prkno musí být tak nebo tak. Obecně je známo, že kratší prkna pod tu bradu jsou jako spíš dobře manipulovatelný, to znamená obratný a jezdí se na nich jako líp ten freestyle. Delší prkno, který máš třeba k nosu nebo i v některých případech nad nos, je stabilnější zase při té jízdě do toho oblouku, takže určitě souhlasím, že do snowparku by to prkno mělo být krátký, ale zase by to neměl být extrém, který by ti byl prostě po prsa. Takže nějaká ta varianta pod bradu, ale určitě jako co je nejdůležitější, by byly kila na to prkno, aby to prkno byl ten dotyčný jako schopný prošlápnout a zároveň aby ho nezlomil, aby nebyl moc těžký na to prkno. To se pozná jak? Většinou každý to prkno nebo takový ty lepší firmy mají vzadu na tom prkně takovouhle tabulku. Ty si normálně jednoduše najdeš po levý straně vlastně rozměr toho prkna. Najdeš tam i jako informace, co se týká šířky toho prkna, rádiusu těch hran, a nebo třeba jak jsou daleko od sebe ty inzerty, nebo jak jsou postavený. Jo, a mimo jiné teda v té tabulce najdeš i ty kila, které jsou většinou úplně po pravý část. OK, takže teďka, když už jsem si vybrali prkno, mi se docela relativně líbí i ten design, protože samozřejmě smajlík, to jsem já, tvrďák z řetězu. A já myslím, že to je ideální. Tak co vlastně následuje teďka, když už mám boty, mám vázání, mám vybraný prkno, tak to dáme dohromady. Teďka přesně, jako nezbývá nic jiného, než to sešroubovat celý dohromady a udělat z toho prkno na svah. Ještě jedna otázka mě teďka napadla, jelikož se hodně řešilo v televizi a různých časopisech různě jako prohnutí toho prkna, jak to vlastně teda je? Tak jsou takový jako nejvíc rozšířený dva tvary, který známe, což je vlastně camber rocker. Camber to asi všichni znáte z minulosti, protože vlastně dřív byl ten tvar jenom jediný, byl to ten camber, který byl takový jako těžký, že se na něm jako dost kousaly hrany. Na druhou stranu je docela rychlej, nebo bych řekl nejrychlejší stěh, protože je to vlastně závislý v tom, že máš nejmenší tření jako na ten sníh.
To znamená v případě kembru, který je vlastně takhle prohlej, tak takhle nějak vypadá kembrový prkno. U toho kembru je nejdůležitější to, že se zasekáváš ve čtyřech bodech do toho sněhu, to znamená tady takhle na tom housu a pak na tom tailu vzadu ve stejných bodech. Jo, při tomhle prohnutí jsi schopný dosáhnout jakoby největšího možného speedu na té sjezdovce a na druhou stranu musíš být i zdařilý jezdec, aby si to zvládnul jako ukočírovat. Co se týká rockru, tak to je obrácený tvar, to je vlastně tak, že to máš jakoby ve středu položený na sněhu a ty špičky jsou takhle lehce přizvedlý. Je to vlastně tvar, který se dává dětem nebo holkám nebo začátečníkům, který prostě na tom neumějí jezdit tak moc rychle nebo to nedostanou do té rychlosti. Zároveň se na tom nekoušou hrany, je to takový odpouštivý, takže takový příjemnější tvar než ten camber. Pak ještě máme jedno, což je vlastně kombinace obou dvou, což většinou bývá tak, že jako mezi vázáním nebo podvázáním máš ten camber, který je takhle jako prohlej, což je příklad i tohohle prkna. A vepředu pak ty špičky jako vycházejí víc do sněhu, nebo víc ze sněhu respektive, a proto se ti nekoušou hrany. Ještě jedna úplně primitivní otázka, proč vlastně to prkno už tady není kulatý jako bývalo, ale proč už je tady takhle vlastně uřízlý? Ale dobrá otázka, to je asi důležitý jako říct, protože se na to ptá fakt úplně každej. Z největší části je to samozřejmě designovka jenom. Je to vlastně docela cool, protože některý prkna najdeš ty jako s úplně uřízlou špičkou, což v případě třeba freeridovek ti jako pomáhá líp plout nebo líp prořezávat ten sníh, jako no, ale jinak z velké části design. Sedil snowboardu. Teďka z toho takhle otevřu. Otevři si to? Jo, unboxing. No, viděl snowboardu. Cut. Voňalo to. Tak a v první řadě máme snowboard takhle před sebou. Musím se zeptat Martina, jakou jezdí nohou dopředu. Pravou, goofy. Pravou, super, takže goofy. A vlastně důležitý pak je, aby jsi mi řekl, jaký úhly toho vázání nebo toho nastavení toho vázání chceš dát. Takže buď se jezdí jako v obou straně, takzvaný kačer, což bývá 15 stupňů vzadu, 15 stupňů vepředu a tím pádem jsi schopný jezdit jako switch i normál a nemusíš nějak jako měnit vázání. A nebo pak je sjezdovej postoj, takový nejčastější, a to bývá kudla. Třeba přesně jako kudla, v podstatě ano, akorát tohle to, co jsi ukazoval, se dává na tvrdý prkna, typu samková a tak dále. Jo, tak jenom, aby jsme to uvedli na pravou míru. A sjezdovej postoj je teda 18 vepředu a třeba minus 3 vzadu, takže je to takový jako cca prostě kolmo, zadní noha, přední noha vytočena. Ok, no vzhledem tomu, že já jezdím na skateu, tak asi uděláme 15 a 15, aby to bylo... abych mohli na switch blbnout, protože to vládnu. Určitě je dobrý ty šroubky dotáhnout úplně na max, kdy prostě u novýho prkna si to stejně ještě sedne a člověk je nucenej si to pak na tom svahu ještě dotáhnout. Takže znova podotýkám, dotáhnout vázání při koupi nového snowboardu. Daný šrouby na tom vázání, dobrý dotáhnout, ve výrobě to až tak moc jako nedotahujou, to znamená dotáhnout veškerý šrouby na tom vázku. Já si to chtěl druhý namontovat sám, abych viděl, jak se to dělá, protože si myslím, že je důležitý, když pak člověk si třeba koupí snowboard, tak chce to udělat sám, aby věděl jak. Takže vlastně tady odmontuju tuhle část, viď? Přesně tak. Když se mi to povede, tuhle část. Tady vlastně to cvakneme, vydáme papír. Takže tady máme nulu, doprava je to plus, doleva je to minus. Tady je taková ryska. Přikládám 15. Máš tam předdefinovaný ty inzerty, jak už jsme si řekli. A to znamená, nastavíš si to tak, abys to měl jakoby takhle, ale ty to potřebuješ dát takhle do středu. Jelikož to není úplně klasikou, tak já jsem měl svůj speciální požadavek, že jsem si chtěl nejdřív vyzkoušet, jestli ten snowboard, respektive to postavení, jestli mi bude vyhovovat. No a tady pak je krásně vidět, jak je potřeba to vázání hezky vycentrovat, aby to sedělo na tu novou botu, kterou máme. Takže je potřeba si s tím trošku pohrát, to vázání posunout, aby to krásně sedělo. Si myslím, že to bude sranda. Takže postoj mi docela vyhovuje, myslím si, že si to ještě určitě vyzkouším na svahu a po případě potom, když tak upravím, možná se to nám trošku blíž, ale myslím si, že takhle by to mohlo být ideální.
Co teda je potřeba udělat teďka? Prosím tě, sundat si teda ty boty, pakli boty vyhovujou, nic netlačí, cítí se v nich komfortně, tak to znamená, že ta bota je ta správná. A teď už nám nezbývá nic jiného, než to sladit s tím vázáním, to znamená vycentrovat ty strepy a posadit to na tu botu. OK, takže tady teďka máme i boty a jak se to celý upravuje? Přesně tak, takže začneme pravou, dáme normálně do vázání. Můžeme začít klidně tím horním strepem, takže se dáš normálně do té polohy, která je to a vidíš, že je to jakoby shaderem. Jo? Takže nezbývá nic, než to jenom posunout z druhé strany, hezky si to vycentrovat na střed, aby to krásně drželo. Zatáhnout si to a vidíš, že ten strep krásně drží ve středu. Jo, to samý platí pro ten spodní strep, tam je to akorát složitější v tom, že tady vlastně ta klipsna jde dost těžko jako odepnout, takže já třeba na to používám takhle šroubovák, což asi nebude moc vidět, ale takhle to prostě otevřeš. Ten strep se dává na špičku, takže hrozně důležitý je si ho jako zatáhnout hezky takhle dolů a pak přes tu špičku takhle, aby to krásně vyjelo. Klidně můžeme ještě níž koukám. Úplně až dolů, zatáhnout a bota krásně drží. Jo? Jak jsme říkali předtím, dneska už ty vázání jsou drtivý většině jako přes tu špičku. Je to výhoda pro tebe, že ti to krásně zapasuje tu nohu tak, jak má do té patky. Takže tady ten vak máme tady vlastně na snowboard, předpokládám. Přesně tak, je to náš vak, snowboardel, krásně se tam vejde, dáš tam do toho i ty boty, takže si ukážeme, jak se to tam krásně všechno vejde, jestli tě můžu poprosit. Ale pane. Tak a normálně, aby jsme to celý uzavřeli, tak k tomu patří futrál na nový snowboard, to je vždycky potřeba. Když se vysekáte, tak má to takový do futrálu rovnou napojený a jedete. A boty dáš do Yikyangu tady. Tak to sobě. Takové menší pucle. No. A to jsem teda nečekal, že se tam ty boty vejdou, protože to vypadalo, že ten bak malej. A on je úplně dobrý. A on je akorát. Takže já ti děkuju za vysvětlení, jak to celý funguje. Já si myslím, že určitě jsem se dozvěděl spoustu věcí, které jsem fakt nevěděl. Doufám, že i vám to trošku pomůže, když si budete vybírat nový snowboard. A kdybyste potřebovali, tak si zajděte sem do snowboardelu, stačí využít slevový kód MARTINPACK a budete mít 10% slevu na jakýkoliv zboží tady v shopu. A já si jdu zajezdit, takže teďka se přesouváme na svah.